neprojdeš dál. On neprochází, všechno mi to vychází. Jo, neprojdeš dál, keři, neprojdeš. A nebo ukazuje na ten keř, jakože tady se vyčural pes. Tady, přesně tady. Přesně tady se vyčural pes, já to vidím. Já to tam vidím, tady se vyčural. Dobrý ranní večer odpoledne, opět vás zdraví QR3 u dalšího dílu sobotního The Sims 3. A minule jsme se konečně vrátili z dovolený a já vůbec nevím, co je dneska v plánu. Dostal jsem 5000, to je krásný. Dostal jsem z vašich dárků 5000, nezapomeňte, na konci videa budu otvírat vaše dárečky. Samozřejmě už jsem je otevřel, ale bude to až na konci videa, aby to... Prostě, aby to nebylo na začátku, aby jsme dali dál. Rozumíte mi, ne? No a doufám, že se na mě nebudete zlobit, když tohle to bude jediný video dneska, protože už jsou 2 hodiny a jaksi bych to asi nestihl natočit víc videí, já nemám nic připraveného. A Blair si samozřejmě asi hraje před zrcadlem. Trolík si tady hraje to na konzoli. Poprvé v životě si tady někdo hraje na té konzoli. Oble, tak ale zábavu už máš na maximum, hele, takže běž vařit. No máme tam něco, sní zbytky, ančovička, suši, ještě máme suši. Já už jsem vyprně na ty hry. Tak a ty Blair, ty se běž taky najíst. Jdete se najíst? Jo, jdou. Proč máš tady ten oblek? My jsme vlastně přijeli z práce, co? To je pravda. Trolíkovi ještě to schází jeden postup na tom, pracovní postup. To je dobrý, to dáme. Takže najíme se, potřebujeme se potom asi s někým pobavit, takže se pobavíme sami se sebou, i když Blair je na tom v pohodě, to se tam bavila s těma osadníkama někde v tom Egyptě, takže ta je OK. Nebo vlastně v práci jsem jí dala, jak to bere v klidu, takže takže si povídala. Máme něco v toho, ve schránce, vzít si poštu, takže to uděláš hned potom, až se najíš. Nech Blair dneska umýt nádobí, taky pro změnu trošku. Blair se musí začít učit. Jak si, Blair má kreslení na desíce, že? Ale máš ještě rozkresleno, tak vydat, asi půjdeš kreslit, Blair. Jsi šťastná? Jo, dívám se na televizi, nedívám se na tebe, chci se dívat, jak ti chutná. Já jsem to vařil já. Ne, na odpadky, chci vidět, jak jí chutná. No, vypadá to, že jí chutná. Sice nevím, jestli se suší opravdu jí vidličkou, to bych neřekl. Když už tak těma hůlkama, že očínskýma, ale tak OK, jako to je už na Blair tady to. No tak, vem nádobí, ty se na nádobí vybodni, hodnej, tak a bych si vzít poštu, mě by zajímalo, co mi přišlo. Odesílal jsem nějaký kameny nebo něco takového. Je to dost možný, jako, jenom si to nepamatuju. Tak co jsme dostali hezkýho, trolíku, řekni mi to. Dostali jsme dáreček. Jo, Neumannova asociace technické dokonalosti vám trolí Groot gratuluje k dosažení nejvyšší úrovně dokonalosti vaší technické schopnosti a obecné zručnosti. Přijměte prosím tento krásně zarámovaný certifikát a vystavte jej s hrdostí a svědomím, že ostatní uvidí, jak se dovední. Bomba, tak to jo, to si nechám počkat. Rodina nadace pro výtvarné umění Chun Manrue. Vám Blair gratuluje k dosažení nejvyšší úrovně dokonalosti v malování a výtvarných umění. Přijměte prosím tento krásně zarámovaný certifikát, jasný. Takže jsme dostali 2 certifikáty, ale já si je nechám zatím v inventáři, nebudu si je vystavovat a vystavím si až novým domečku, protože já vím, že bych si je tady zapomněl, kdybych se šel stěhovat. Máme tady, jo, máme tu, super. O co to je? Brilliantly, to si tady někam musím vystavit, ne? To je moc krásný na to, aby to leželo v inventáři. Počkat, vejde se to někam sem? Dope. Tyjo, 2000! Bože můj, tyjo, jsem to mohl prodat, ale já takyhle krásné věci neprodávám. Tady by se to mohlo ještě vejít, ne? Ne na zem! Bože, ne na židli! Posadím na židli svůj diamant, protože proč ne? Tak na stůl se to musí vejít. No nevím teda zrovna. Ne, já už to nemám nikde místo na tak krásný diamant. Bože! Co tady děláš, pane trpaselný? Co to je? Ty máš být na zahradě, ne u nás doma. Co to znamená tady to? Vypadni odsuď. Viděli jste tohle někdy? Týpek tady u konzole, já si chci taky zapořit. Ne, pane trpaselný, to je naše konzole, sakra. Tady se mi to ještě vejde. Bomba, ty jo, vidíte to. Oh, fuck yeah. To je krásný, ježišmarja. Trolíku, běž na to rád podstavec. Vystavení na polštářek. No jo,
Ježeš Maria, to je krásný. Tyjo, teď kdyby sem přišel zloděj, jak se mu podařilo přejít přes ty naše zábrany, tak by to byl týpek, protože proč ne, že jo? Jsi tady ukradl, tyjo, a on by vzal asi jenom jednu věc, si myslím. Zlodějové většinou berou jenom jednu věc a pak zmiznou. A jak jsem si jistý, tak by vzal určitě záchod a to by mi nevadilo. Ale vážně se mi stalo, že mi jednou jakože zloděj ukradl záchod, což jsem jako koukal jako šílený. Nechoď mi na počítač, ty máš snad svůj, ne? Nevím, co si chtěla jí dělat, ale... Četovat brozatanetu, spustit forenzi... Ne, ty jdeš tady kreslit, Blair. Ty se vůbec tady tak, pokračovat. Makej. Kdo ti to volá? Řekni mi, kdo ti to volá teď hned! Vzít telefon. A potom budeš kreslit. Kdo ti to volá? Freska ti volá? Tak tu neznám. Řekni mi, kdo to je, sakra. Asistují malířce na radnici, než vyprší čas, abyste zvýšili hodnotu svých budoucích obrazů. To je dobrý, to je dobrý. Tak jdeme. Asistovat malíře, šup. Běž asistovat, dělej. Máš certifikát, musíš jít asistovat malíři. Tak trolíku, ty jsi šel na kompa, co jsi šel dělat? Hrát počítačové hry, proč? Můžeš mi říct proč? Ty potřebuješ si snad něco zlepšovat, ne? Pokud vím. Čekaj, podíváme se na dovednosti. Psaní by si mohl zlepšovat, týpek. Huh? Co ty na to? Co takhle něco psát, huh? Huh? Ne, začneme psát. Vylepšit do spisovatelskou dovednost. Začít psát vědecko-populární román, začít psát fikci, detektivní román. Dáme si detektivní román. Napiš detektivku. Žádný, už máš černou obrazovku. Tak. Detektivní román jsem dal, jo. Jak se to bude jmenovat? Modré očko orla. Modré očko orla. To je zajímavý název, ne, pro knížku. Abych řekl, že jo. Napsat knihu v hodnotě alespoň 30, tak to dáme, že jo. Jenže já to nemám za co vyměnit. To dáme 100% tady to. A navíc je to jenom 750 životního štěstí. Takže to mě tolik netrápí. Tak Blair asistuje tam někde v háji úplně. A potom budeš pokračovat tady ve svém malování. Teda jestli budeš v pohodě, až přejdeš, jestli nepůjdeš potřebovat spát. Což brzo budeme potřebovat jít spát. A jdeme zítra do práce, jdeme. Dobrý. To je jediné, co jsem potřeboval vidět. Zprávy prohledávat odpadky už asi nebudu. No když Blair by teda potřebovala nutně, ale... Ono je to teďkonc už jedno. Jo, teďkonc povyšování už mi bude jenom zvyšovat plat v podstatě. A já nakonec stejně asi tu práci opustím. Nevím, nejsem si jistý. Ale asi ji nakonec opustím a budu si vydělávat jenom doma. Blair umí dobře kreslit, trolík bude dobře psát, jako proč ne, že jo? Tak to trochu zrychlíme. Bude teď se nic zajímavého neděje, krom toho, že mi hraje hudba, moje, vlastní. Je tam moc takový divný bas. Celý tady ten track je divný, prostě se mi nějak extrémně teda nepovedl zrovna. No jo, no, prostě ne, všechno se může povíst, že ano. Změníme rychlost, brzo na jedničku, protože Blair se vrátí a trolík ten ještě dopíše, tyjo, to si ještě počkáme, koukám. Trošku zrychluj, ne, tam, tyjo, trošku, to je hrůza. Čili podíváme se na celoživotní štěstí, jak seš na tom trolíku. Ne, to je Blair, tyjo, 36 tisíc. A to už jsme jí změnili. A jo, vlastně, se podíváme, co jí můžu koupit, pane bože. Ona má 36 tisíc celoživotního štěstí a já se vůbec... Se podíváme, co si můžu koupit krásného, něco za 35. Bez jediné chybičky. What the balls. Projevy náklonosti na veřejnosti ujdou častěji pozornosti ostatních simíků. Tak jo, no, to nechceme. Nejlepší plátna malují ne ti, kdo jsou tvůrčí, ale ti, kdo jsou super tvůrčí. To by se nám mohlo velice hodit. Velice hodit. Trolík by si mohl potom koupit ohnivzdorné obydlí, protože to je cool. Koupíme si super tvůrčí, to se nám bude hodit na ty obrazy. A ještě se podíváme, co tam může si vzít za 5000. Bezplatná zábava, hrdinka kanceláře. Sleva v bistru, rychlý metabolismus, změna chuti, smetánka. To je co? Simíci s touto vlastností mají menší cestovní výlohy. Ale jsme si mohli dát, ne? Jo, dáme si to, ať máme levnější cestování.
Proč ne, že jo? Trolík na tom teda moc dobře není s tím celoživotním štěstím. Ale to se brzo změní, protože dostane 30 tisíc tady za to, 9 tisíc za tohle, 11 tisíc za tady to a 5 tisíc až si do masteruje tady to. Takže ten bude mít úplně maximálně toho. A já jsem se nepodíval, když jsem začal jakože natáčet po předávání dárků, ale řekněme tomu, že 8 minut mi to trvalo, že natáčím teď konc 8 minut. OK, řekneme to takhle. Oh yeah, tak co? Freska je nyní hotová a ty můžeš hrdě prohlásit, že ses podílel na mistrovském kousku. Malířka fresek ti předala většinu svých dávných vědomostí a všechny tvé příští malby budou mnohem cenější, bomba. Nádhera, to se bude krásně hodit. Tak jak jsi na tom, Blair, nechceš jít ještě spát? Když teoreticky bychom měli, co? Protože za 13 hodin jdeme do práce, abychom taky vstali. A já bych chtěla, aby to dokreslila, ono už to má skoro dokreslený tady to, pokud si dobře pamatuju. Co pan trpaselný, ještě pořád se ulejvá v mém obejváku? Ne, už ne, zaplať pán Bůh za ty dary. Kdo nechal zaplout televizi, no volné, to je jedno mi to. Počkej, to je za Sims 2? Za tu hraje Arielka. Tady za tuhle tu frajerku. No za jinou asi. Trošku za jinou. Ale tohle je Sims 2, trosečníci, to vím. Protože se dívám na Arielky Let's Play, jinak bych to nevěděl. Ten bopičák je dobrý. Za tuhle hraje Arielka! Za tamtu, jak tam byla v tom červeným. Vás asi nezajímá, co? No jo, no, ale tak já jsem na to přišel, tak... Já se omlouvám, už se na to nikdy nezaměřím. Tak trošku to zrklíme, chci, aby to Krell? Chci, aby to Krell dokreslila. Teď už nejseš Blair, ale Krell. Jo, Blair. Jo, budu ti říkat Krell. Já na to stejně zapomenu, takže... To tak nebude, ale to je jedno. Má zajímavou malbu, Blair. Dokreslí to? Jo, musí to dokreslit. To zpomalíme, abych viděl přesně, jak to dokreslí. Počkat, co ty trolíku. Jak seš na tom s tím psaním? To je hrůza! Jak chceš takhle někdy něco napsat? Mně ti to vůbec nejde. Bože můj. Nějaký ruch? Já mám dneska slova všude, toho si nevšimejte. Nějaký kurz rychlopsaní by to chtělo. A taky jste se psali, kdy to, kdy bude mít trolík narozeniny. Takže trolík bude mít narozeniny za 161 dní a Blair... Blair ta ještě díl, ta za 191. Já vím, mám epický život, ale prostě takhle aspoň toho víc uděláme, že jo. Mě strašně mrzí, když je ten život normální, takže ty si mínci umírají strašně rychle. Vy nic nestihnete udělat, vylepšíte si na maximální... Oh, tyjo, to je docela drahý, to obraz 782 simulonů. Ale moc se mi nelíbí, takže si ho tu rozhodně nevystavím. Takže Blair, pojmenovat. Nelíbí se mi. Tak, to je krásný jméno. A ty to prodáš, teda až přestaneš kreslit. Tak. Prodat a běž spát. Trolík se k tobě připojí, neboj se. Spát. Co to je? Stát se vlastníkem veřejné budovy. No nevím jako. Hele nevím. Dal jsem to tam, ale nejsem si jistý, jestli to udělám. Trolíku běž taky spát. Je na čase. Je na čase jít spát, zítra až do práce. Já vím, že jsi si to tady... Oh, to se mi zlepšila zase úroveň, ne? Úroveň 10 už? Boto boss? Bylo dopřejmé, trolík nezahálel a jeho dovednost psaní se zvyšuje na 10. Při čtení dojemných příběhů, které trolík vytvořil, ještě nic nevytvořil, často nezůstalo jedno oko suché. Při čtení jeho komických povídek se čtenáři smáli, až je z toho bolelo břicho. A konečně jeden z nejživějších příběhů vymyslel nikdo jiný než trolík. No ale on nic ještě nenapsal, co to je za bullshit? Užívejte si svých honorářů, zasloužíte si je. No bomba. Kolik Gold si právě psal jasný mistrem? 9. To je dobrý, tyjo. Týpek už to má na maximum. Budeme psát úplně úžasný knížky. Blair bude psát úžasný... psát, kreslit úžasný obrazy. Blair bude psát obrazy, to bylo zajímavý, co? Dělat obrazy pomocí psaní. To bych někdy mohl zkusit. Ne, že to uděláte teďkonc vy a vyděláte na to Myland, to je můj nápad, sakra. Možná, že už to někdo někdy udělal, ale stejně je to můj nápad. OK. Blair asi vstane o něco dřív. Já teda doufám, že se vyspí. 7:30. Já doufám, že se vyspí úplně než půjdu do práce. Asi ne, co? I když možná, že jo. Do práce jde až 9, trolík taky. Takže pohoda. Nám tady hraje televize, rádio, tyjo. Nikdo si nestěžuje ze sousedů. A kdyby tady byla party, tak už volej policajty. Vyčerpat si dvakrát, ještě jednou se musíš vyčerpat, trolíku. Jenže ty teď spíšeš knížky, u toho se moc nevyčerpáš, co? Blair má docela hlad, koukám.
Takže ty až staneš Blair, tak dojíš ty zbytky, co tady máme. Přesně tak, ančovičku, protože ta je dobrá. Takový drum and bass v té televizi, tyjo. Dobře, sní zbytky, doufám, že tam je dva, že tam jsou dvě porce. No se rozvíjíme, počkat, nejdřív necháme Blair sebrat, když tak trolík si dá nějaký rychlý jídlo, nebo možná, že by stihl uvařit, nestihl. Jo, ještě tam je. I wanna say yes! Ach jo, trolíku už vstávej, to je hrozný s tebou. Teď už seš maximálně vyspalej, nebo ne? Odpočatý. Blair, ty si tam nedus, normálně jes, ne? Pohodička. Tohle se nebudeš se dívat na žádný kanál o vaření, to může jenom trolík. Protože on tady vaří. Ho, pozor. Já robot, Sims verze. No, to je cool. Tak co, Blair? Najedla ses, jo? Trolíku, vstávej už! Co to je za bullshit? Už jsi vyspalej. Do maxima. Ano. Vstávej, říkám. Yes. Dobrý, Blair uklidila sama nádobí. Co se stalo? Nevím, ale jde se vysprchovat, protože to potřebuje nutně. Ne opravit, sprchat. Teď hned. Co máš vůbec za dovednosti, Blair? Ty bys se mohla ještě naučit kytaru na maximum, co? Odvoz tady bude pro Blair asi za hodinu a pro trolíka taky, takže trolíku bych si sakra najíst, než pro tebe přijede. Už ses najet? Vyprni se na to, na ustlávání, aby se radši najíst, protože takhle půjdeš do práce hladovej. Dělej. Já potřebuji, aby si měl takhle, přesně takhle, aby si měl vysoko tu náladu. Takže makej. Stihne se najíst za to za 40 minut, musí. Pokud ne, tak ne. Blair se stihne 100% vysprchovat. Zábava by to chtělo, Blair, co? Víš hrát videohru ještě na chvilku. Na půl toho hodinky. Jenže ty než tam dojdeš, tak uteče 10 minut. Zase tak velký barák nemáme, hele. Dělej! Hraj! Zábava! Šup! No, toto trvalo. Trolíku, ty se stihneš najíst? Musíš. Jo, stihl se najíst, bomba. Teďkonc bude chtít určitě uklidit nádobí, tak ať ho by ty klidně uklidit. Do práce to stejně stíháme. Tak Blair, ty už se na to taky vybodní. Abyš do práce. Trolík by si taky potřeboval užít trošku zábavy, ještě zajít do sprchy nejlíp, ale tak to už je jedno. To už nějak dáme. Tak makejte. Šup, do práce! To trvá, tyjo. Cože, počkat. Blair si to hasí kolem v autě, které stojí nejméně 40 tisíc. No já jsem se nepodíval, v jakým jedeme autě. Tak Blair, ty jezdíš teda v dobrém bouráku, já jezdím v takový, tyjo, no to je jedno. Na takovou parádní jízdu se jen tak nezapomene, no tím jsem si jistý. Neboj se, taky si jednou koupíme luxusní auto. Já bych si tam přidal i nějaký svoje auto, ale kdybych si tam přidal nějaký svoje věci, tak mi lidi budou psát, jak si to tam dala. Já bych musel dělat tutoriály a lidi by to stejně nepochopili. A já bych prostě musel každému extra něco vysvětlovat a to nechci, já si radši budu s tím, co mám ve hře. A pod každým dílem do Sims se mě někdo zeptá, jaký mám dodatky, takže já to asi začnu dávat do popisu videa, protože jinak je to v háji prostě. Jinak je to hodně špatný. A ještě jsem si uvědomil, že musím někam přeuploadovat tu hudbu z mýho rádia. Oh well. Tak, trolík už bude mít to povýšení, co je tady to, koupit hrací skříňka, nope. Co to máš, naučit se rovědnost malování, nope, na to tady máme Blair. Ne, žádná trampolína, bože, co je tady to, zavolat Simír, ne, žádnej Samírov, žádný Samírovi volat nebudeš, Blair nemá žádný další přání. No, ale trolík už bude mít to povýšení, takže dáme brát to v klidu, protože na ten kousek ještě si může trošku, co to je? Nektarová pohotovost. Ne, žádný nektary vařit nebudeme, už jsem to říkal několikrát. Nechci vařit nektar. Oni mě pořád nechápou. To je hrůza. Hrůza s těma lidma, fakt že jo. Tak co ty, Blair? Jsi šťastná? Jo, měla by si bejt. 2000 a 1000, tak počkat. Kde je povýšení? Už to tam je. Takže. Vidíte to, trolík?
ten dostává teď tolik celoživotního štěstí, že neví, co s tím vůbec. Dnes někdo na radnici předstíral, že je starosta a byla zavolána policie, aby případ vyřešila. Naštěstí se Simince Blair podařilo vyredukovat, která osoba je skutečný starosta a která vetřelec. Jen 55 minut poté, co dorazila na scénu, za svoji skvělou všímavost k detailům obdržela bonus. Nádhera. Tak tolik viděl tisícovku, tolik dostal zvláštní tajný příkaz, že má jít udělat zátah na ukryt zločinců? What the boss, já nechci. Tolik dokončil celoživotní přání a získal spoustu celoživotního štěstí, které může využít. Jaký bude jeho příští cíl? Žádný. Vlaopřed, Simík Trolík byl povýšen na pozici mezinárodní superagent a navíc dnes dostal prémii 3432. Není nikdo, kdo by se Trolík mohl postavit? Jasný, ale to divně formulovaný, tam není, že jo, skloňování. Jako mezinárodní superagent o sobě může říct, že máte za sebou zážitky, o kterých obyčejní lidé nemají tušení a navíc jste je přežili, abyste o nich mohli vyprávět. No nevím, jestli by nám vláda dovolila vyprávět, ale to je jedno. Zločinci z celého světa si na vás dávají velký pozor a když se pustíte do práce, politici a bílé límečky se vám raději uklidí z cesty. Žádná mise pro vás není nesplnitelná a každý hlavolam má řešení. Bomba 428 za hodinu. To mám snad víc než Blair, ne? Nebo kolik má Blair? 406, no, má 428. To je cool. Se tady to. Mistrně ovládnout dovednost atletika. To bychom mohli dát. Stát se vlastníkem veřejné budovy. Co chcete, ty? Já nechci utrácet peníze. Víc si Justin. Ne, Justin má smůlu. Žádný vycházení. Na vycházení mám tady Blair. Jsou si vycházím každý den doma. Jsem šťastný. Tolik si právě splnil své celoživotní přání. Ano, dosáhl vrcholu. Pracoval a dostal v práci přidáno na extra jasný. Takových věcí, co se děje, pane bože. To je úplně hnus. Dobrý trolíku, ty teď zajedeš domů, ale podíváme se, 54 tisíc celoživotního štěstí, tak to pozor. Tak to pozor. To se teda podíváme, co si můžu koupit. No to nejdražší ne, to je teleport. Teleport snižuje vaše náklady na dopravu o 100%. V různé teleportaci chyb. V rozumné toleranci chyb, jasný. Správce nálad ulehčuje duši a odstraňuje nepokojící myšlenky. Většinu času. To by se možná udělalo, to je jedno. Replikátor jídla urychluje přípravu pokrmu tím, že je přesně duplikuje. Víceméně. To nechci. Můj nejlepší přítel, nechci Simbota. Pomocník sběratele taky k ničemu, bez jediné chybičky, ohnivzdorné obydlí. Jak se to určíme? Kde je tady něco napsaní? Tady bylo i něco napsaní, myslím. Rychlosturent? Ne. Nevím, asi to zatím nechám bejt. Zatím to nechám bejt. Podívám se na to, co si dám třeba offscreen nebo něco takového. Teď se tady řešit nebudu. Takže trolíku, ty potřebuješ se vysprchovat. To je jistý. Takže bych se vysprchovat. Co Blair? Ještě pořád pracuje, jo? Pse. No jo, no. Pracuje jako šílená. Potom trolíku, ne, co to je, tady, trolík, hned teď. A trolík má nějakou speciální úkol, jo? Nevidím to tady. No, to je fuk. Hlad, zábava. Nejdřív by se mělo uvařit, nebo je tam ještě tam jsou, ještě tam suši. Takže ty si běž teď zahrát tady, zase naší hru. By to bylo krásný. A Blair teď se vrátí domů, dostala 2027, to je krásný. Se vyděláváme, to je úplně úžasný. A co je tady to? Zdržet se v místnosti 2 hodiny. Někteří simici jsou po... Tak jo, no, tak se zdržíme v místnosti 2 hodiny. To je divný. OK, Blair, ty se půjdeš najíst, protože máš asi hlad. Jak se já na to koukám. To je jaký to má oblečení, ne, Blair? Jako kdyby pracovala v nějaký super tajný laboratoři. Přitom zalízáme do stejné budovy. Tak zábavu si potom taky budeš muset trošku dát, ale myslím, že se zabaví u toho, když kreslí, ne? Pokud ne, tak ne. Namalovat portrét, malovat. Velký. Tak potom budeš malovat, Blair. Trolík uklidí nádobí, nemusí se o to vůbec starat. Až teda si tady to. On zase hraje tady to. Už si to dohrál, ne snad. To hraješ už 10 dní tady to. Dobře, hraje to teprve druhý den. Madagaskar. Je tohle z toho... Ne, to není Madagaskar. To je kravina. Nebo je? Nevypadá to tak. Rozhodně ne, protože tam nejsou Madagaskar postavy. Tohle je Madagaskar. Ano. Tak co, Blair? Už se snad jedla? Ještě ne.
Tak dělej! Máš venku malování. Makej. Makej Blair, a ty se tady nerozčiluj, to je hrůza. Fakt že jo. Tak se podíváme o kariéra. Zítra nejdeme do práce, bomba. Tak Blair šla kreslit, ty trolíku potom uklidíš tady to, teď hned. A půjdeš, co půjdeš dělat? Ty máš taky docela hlad, koukám. No, vida, můžeš vařit. Podávat oběd. A uděláme, co uděláme hezkýho. Bárky v rohlíku. To zní jako dobrý nápad. Co děláš, pane trpasilný? Chtěl by se zdívat do toho, na to jsi moc malej. Na to jsi moc malej, hele, já ti tam držet nebudu. Nebudu tě držet, aby ses mohl dívat na hvězdy. To prostě nejde. Máš smůlu. Smůla, pane trpasilný. Velká smůla. Přišlo nám další ocenění. To dám trolíkovi do toho. Proč zase kreslí tady tím stylem, to je hnusný. Já nechci, aby kreslila tady tím stylem. No co, je to Blairin styl, její problém. Tak. Ale ne, vážně, co je tady na tom stylu tak těžkýho? Teď kreslí to. Jenom čtverečky, jestli můžu takhle předkreslit čtverečky a pak je vybarvovat barvou. Čemu to je, Blair? K čemu? O, úroveň 9 už, tolik už ví, jak správně připravit francouzské toasty a čínský zákusek. Knihkupectví, já vím, já si musím přečíst ještě ty recepty, mám koupený všechny. A teď chci, co to je? Šachový turnaj, ne? Počkej, já potřebuju nějak moc ten, ne, logiku. Zprávy jsou chý, atletika. Potřebuju nějak moc logiku, tyjo. Do práce teď konc, když se na to podíváte, tak mi to tady ukazuje to bílý, kolik potřebuji do práce. Když mám na maximum, to samý atletika. Žádnou mikrovlnku, to prostě usmažíš, ne? Bože, to mě úplně vždycky štvalo, když jsem měl doma mikrovlnku a všechny ostatní měl mixer, tak oni všechno dávali do mixéru místo toho, aby to prostě zamíchali sami. Máme tady mixer, tak to hodím do mixéru a bude to rychleji. Ne, ani takový, bože. No, co naděláte? No, vůbec nic. Tak, dát jídlu šmrnc, podíváme se, co to normální. Jak to, že normální? Nemůžeš vařit normální jídla, musíš vařit delikatesy s tím, co máš. Tak šouboj to zpátky, dobrá. No, dobrý. Tak si dej sklidit zbytky, dáme sklidit zbytky a potom si to dáme z ledničky. Ať to tady zatím nehnije venku. Tak, hoď to tam. Tak jo, dnej trolík. A teďkon sní zbytky, párky v rolíku, tak. A potom se bereš tady vzít si poštu. A je to krásný trolíku, jasný? Jasný. Já vím, že se mnou souhlasíš. Co je tady to? Podávat dokonalý párky v rolíku, nope. Ne. Naučit se všechny recepty, jsem si mohl dát, jenže já jsem nechtěně kliknul na pravý tlačítko myši. No jo, no, taky věci se stávají. A mně se strašně líbí pořád tady ten diamant. Ten je úplně strašně cool. Taký duhovej. Pechý. Dobrý den, já jsem Diamant. Ahoj Diamante, jak se máš? Duhově, tak to jsem rád. To jsi byl ty, trolíku? Co to mělo znamenat? Ach jo, i on, když jí své vlastní jídlo. To se... Kde je pan Trpaselný? Teď jsem ho tu viděl. Kde je pan Trpaselný? Teď před chvilkou tady byl, neříkejte mi, že... Já jsem ho tu viděl, moc dobře to vím. Pane Trpaselný, neschovávejte se mi. To je od vás pěkně ošklivý. Kde je? Týpek. Jo, chci najít. Pane Trpaselný, tady je! Tam jsem ho viděl. Podívejte se na něj, tady na týpka. Vidíte ho? Já určitě jo. Trolík, počkat, jo. Vagmentův institut by vám, Trolík Grut, chtěl popřát dosažení nejvyšší úrovně vašich spisovatelských schopností. Přijměte prosím tento krásně zadávaný certifikát, jasný, už máme 3 certifikáty. Tak, pane Trpaselný, jak si užíváte výhled na strom? Doufám, že si užíváte. Tak a teď trolík bude psát zase knížku, bude pokračovat, psát, pokračovat modré očko orla. Tak šup, jdeme psát a Blair kreslí. Jo jo, my jsme taková kreativní rodina tady, to je úžasný. A naše děcko bude kreslit sprejem na to, na zdi. Já bych se ani nedivil. Tak, Blair, jasný, baví se u toho, už jsem si chtěl leknout, že se u toho nebaví. Má tady někde vidět, jak dlouho jí to bude ještě trvat? Asi ne, co? Počkat tady? Jo, tady, jasný. Ještě není ani v půlce.
Já nechci, aby kreslila tohle, já si tohle doma vystavovat nebudu, to je odpornost. To mi nelíbí vůbec. Vlérach, jo? Co s tebou? Nevím. A ty, já nevím, jako jestli tu knížku v životě dopíše, protože tohle je... Vidíte, prvé v 20%, když to píše druhý den. Tak chceš psát jednu knížku 5 dní? To teda ne, jako. Jsme se takhle nedomluvili. Co to je? Modré očko orla si vede dobře. Odevzdání několika posledních kapitol přineslo tolik 51 simoleonů. To je dobrý. Na to jsem odevzal jenom kapitoly. Že mi to dalo 51 simoleonů. To je hodně dobrý. Co Blair? Ještě to nemáš okreslený? Dobře. Blair nakreslí 10 obrazů, než on dopíše knížku. To je hnus. Pokud ty knížky budou vydělávat 2000 měsíčně, teda týdně, aby to nebylo špatný. Ale i tak prostě piš, rychlejc. To je hnus tady to. Co naděláte, že jo? Co to bylo za čím? To se teleportoval zase pan trpasovník, to je úplně jasný. Já už to poznám tady to. Tady je, týpek. Co děláš teď? Hraj si na Star Wars, jo? Ne, on si hraje na to, na Lord of the Rings. Neprojdeš dál, Kerry! Neprojdeš dál! On neprochází, všechno mi to vychází, jo, neprojdeš dál, Kerry, neprojdeš. A nebo ukazuje na ten keř, jakože tady se vyčural pes. Tady, přesně tady. Přesně tady se vyčural pes, já to vidím. Já to tam vidím, tady se vyčural. Mně to je úplně jasný, pane trpasilný. Jste takovýhle týpek, to je hnusný. Hnusný? To je hustý spíš. Tak co si to nakreslila? Bože, co to je? Tohle bych si v životě nekoupil. Ani bych si to nikam nevystavil. To je pěkný hnus, Blair. To je fakt strašný. Nevím, jak mi tohle vysvětlí, že kreslíš takyhle věci. No, vysvětluj! Ne, tak jako mě to je jedno, ale kdybych si chtěl od ní něco doma vystavit, tak bych musel nakreslit něco normálního, ne tohle. Dokreslíš to, jo, dokreslíš to, prostě to dokreslíš, ti říkám. Než půjdeš spát. Za to, jaký kreslíš hnus, tak se nevyspíš. Nevím, líbí se vám někomu tohle, co mi teda vůbec ne. Nevím. Prostě jenom můj osobní pocit tady z těch maleb. V životě jsem takovou malbu neviděl. Pokud jo, tak byla nakreslená mnohem líp. Nevím. To je jak ty barevný okna, že jo. Jsou takhle postavený z těch sklíček různě barevných a většinou je to na kostelích. Prostě hnus! Blérach, jo. No, věda. 2000 za tohle! Si děláte legraci, ne? To snad není možný. Za to bych 2000 v životě nedal. Za to bych 2K nedal. Vykřičník! A prodáme to za 2000. No jo, 2500, to je hrozný. To je fakt něco příšerného, ale aspoň si vyděláváme. Já si nebudu stěžovat, aby jsi spát, Blair. Tak jak jsi na tom ty s tím kreslit, teda s kreslením, psaním. No, má 40% napsáno, tak. To je hnus, já fakt nevím, to je jedno. Vyprni se na psaní a běž taky spát. Šup, teď hned. A toho celoživotního štěstí, to se mi úplně líbí, kolik máme. 55 tisíc. A Blair? 2000, to nevadí. Tak, běž spát. Ať je to krásný. Tak, a já bych tady ukončil tady ten díl. Takže já vám děkuji, že jste se dívali, teď se můžete podívat na rozbalování dárku a my se uvidíme příště. Takže se mějte jak chcete lidi a pokud právě ty jdete spát, tak dobrou noc. Tuhua. Vítejte u konce videa, tohle je pro mě začátek. Ok, jdeme předávat dárky, nebo spíš přijímat dárky. To mám jak tyho svatební to, dárky tady to všechno. Ale děkuju. Luluc207, Susukujar, zdravím tě a i s mojou, s kámoškami Laurou a Sofiou. Kocoure, co děláš? Co moje plechovky? děkuju moc. Zdravím vás všechny zpátky přijmout. A podíváme se, co jsme dostali od vás. O, květináček s nějakou palmičkou malou, super. Ahoj, QR od 894616. Ahoj. Tak to přijmeme. Oh yeah. Nádhera. Zdálo se mi, že by se ti mohlo hodit malý životovodič, šestný, to je klasika, to je tam jako přednastavená zpráva. O, mám tady ty obrazy, už mám asi 10krát. Ahoj, QR, zdravím Jirbu. Přijmout. Se podíváme, co jsem dostal.
1200 pade. Tady si šetříme na nový domeček. Bude v tom něco moc super drahýho. Dobře, na 99% nebude, ale tak who cares. Díky, Frezene. Fakt moc díky. Přijmeme to. Uvidíme. 500, no tak jako to je docela pohodě. 5 kilo je parádní. Překvapení, děkuju, Luluc. Opět. Tak se podíváme. Oh, yeah. Nice, máme další obrazy, budeme si moct vyzdobit nový domeček, jako máš vysoký skill v ravení, ale nízký slovenštiny, sorry, nemyslím to zle, tak to je v pořádku, že jo. Já prostě neumím mluvit slovensky, ale rozumím, to je důležitý, ne? Dobrý, dostali jsme knihovničku a ta je docela pěkná tady, ta se mi líbí. Tento dárček je luxusný, tak to jsem zvědavej. Zvědavej, co v něm bude krásnýho. O, kačenka. budu moc dát do vany 1000 kačenek. Nevím, aký elixír to je, ale určitě vím, že tvoje videa jsou hyper, super, super, ultra, mega husté. Děkuju. Opět Lulus. Přijmu to. Já myslím, že tady to ani... Dej mi to přijmout, jo? Dej, dobrý, tak co jsem to dostal? Udělej mamutí krok. Nevím, prostě něco takového to je. A všechno se to dává Blair do inventáře, ale to je jedno. Ať tě už konečně osvítí. Co mě má osvítit? Co dělá tady ten elixír? Super silný elixír, který si mi vylepší dovednost. To je dobrý, to je dobrý. Čauku, proč tu sakra jezdí ninja na krávě? No nic, už se těším na další video. Děkuji, Robuskusy, je tady se někdo dívá na moji Scribblenauty. Dostal jsem, plno kytiček. Tady máš nějaký ten dáreček, doufám, že se bude líbit. Děkuji, Šmoulinko77. plameňák, nádhera. NG Love Sims, ano, přednastavená zpráva, tak se uvidíme, co jsme dostali krásného. 400 simoleonů, já už budu bohatý. Zase Luluc, nevím, posílá dárky pořád, ale děkuju. 7 dní v týždni posílám dárečky a potom budu na videu, čiže 30 až 35 dárečků ode mě. No, já koukám, ty, a jich asi 29, takže si jeden den vynechala. Dobrý, dostal jsem postýlku, takže můžu už kde spát, už nebudu bezdomovec, nebo nebudu se moc kde vyspat. Zdálo se mi, že jasný, Mr. Max 73, děkuji. 300, nice. Už si trochu oddychni, PS slovenský skill ti moc nejde, ale to nebá. Já nemám slovenský styl, to je škoda, no. Už si trochu jasný, co jsem to dostal, brzo zalehnout a chr, takže to je spoušen, který mě unaví, to je dobrý. Teďkon jsem dostal spoustu dárků od Blazarenta. Blazerenta, pozor, Blazerenta, se omlouvám. To je luxusní pohovka, nice. Co dál? Yes, máme na zahradu na novou, krása. Co dál? Další simoleony, nice, 750. A dále? A teďkonc máme od něj zprávu. Ahoj, Kueres, doufám, že budeš mít radost. Ano, samozřejmě, že mám radost za každý dárek. A kachnička, jej! Já mám těch kachníček. Dětská výbava. Kačka, preděcko. Jméno preděcko, Queer Junior. A ženská. Queere, vyzerá to, že tvoji simicu chcou mít děcko. No tak doufám, že ne. Jako. Ještě ať vydržej, než budu mít nový domeček. Máme klícku pro dítě asi. Zdravím všetkých fanoušků Queera. Jsem ráda, že Queer má hyper super jasný let's play a že je taky super. Queer klubu k dolů. Děkuji. Děkuji moc. Co jsem to dostal? 1200 pade. Já budu boháč. To uvidíte, už mám 100 000 a teď budu mít tak 110. Doufám, že ti jel ten elík. Počkej, že ti jel ten elík. Pokud ne, tak tady máš další kravinu do sbírky. Dobrý, děkuju. Podíváme, co to je. Květináček. Tohle je super flaštička. Na koho jej použiješ, ten tě bude mít víc rád. No tak to je bomba. To budu používat na svého šéfa vždycky. Prolomte ledy a stejte se s někým nejlepšími přáteli. A jen prostě hodím flašku a mám ti tak strašně moc rád, děkuju. Asi jo. Amanda Lover Sims, děkuji. To jsem to dostal za krásnou věc. 200 orénu? Simoleonu. Zdálo se mi, že bys tím mohl... Ano, života budíš? Tak co pak je to za života budíš? Postýlka, to není moc života budíš, ale dobrý. A tady to tyčinky, další tyčinky. Až budu mít hlad, tak si můžu dát rychlý tyčinky. A 400 simoleonů. Bomba. Takže, kdo se dodíval až sem, děkuju. A tohle je asi konec videa. Tohle je asi konec videa. A...
Jo, mějte se jak chcete a pokud právě ty jdete spát, tak dobrou noc.